Pršelo to ráno. Ne ten druh jemného mrholení, který změkčuje svět na mlhavou krajinu, ale studený, brutální liják, který udeřil na zem jako trest. Nebe, olověný plát zoufalství, viselo nízko nad hřbitovem, jako by samotná nebe truchlila. Pamatuji si, jak se bláto drželo mých pat. Jak vítr tahal za mým černým kabátem jako zoufalé dítě, prosící mě, abych zůstal. Ale nic se nevyrovnalo prázdnotě, která mě svírala na hrudi, když jsem stál před rakví svého syna. 27 let, moje jediné dítě, můj Daniel. Hlas kněze byl tlumený pod hromem bouře a šumem v mých uších. Slova určená k útěše se stala jen hlukem. Lidé se schovávali pod deštníky, mumlali soustrast, otírali si oči. Stál jsem tam nehybně, bez slz, otupělý. Neplakal jsem od té doby, co jsem dostal telefonát před 2 týdny o požáru při autonehodě. Žádné tělo nebylo k nalezení, ale měli jsme ostatky. Aspoň to, co mi řekli, že jsou jeho ostatky. A pak se to stalo. Můj telefon zavibroval v kapse. Bylo to nevhodné. Dokonce i hrubé, ale bylo mi to jedno. Vytáhl jsem ho mechanickým pohybem, plánujíc ho vypnout. Obrazovka se rozsvítila s číslem, které jsem nepoznával. Objevil se jednoduchý vzkaz. Jsem naživu. Nedůvěřuj mé ženě. Na chvíli jsem si myslel, že je to nějaký krutý žert, ale mé prsty se třásly. Hrdlo se mi sevřelo. Protože byla jedna věc, kterou žádný cizinec nemohl napodobit. Jméno kontaktu se během zprávy změnilo. Nyní to bylo Dani, stejné jméno, které jsem měl uložené pro svého syna od té doby, co dostal svůj první telefon ve 15. Neslyšel jsem poslední modlitbu. Necítil jsem ruce, které mi svíraly rameno. Jen jsem zíral na tu obrazovku, mé srdce bušilo, můj zrak se rozmazával. Byl můj syn naživu. Daniel byl vždy ten chytrý. I jako dítě měl dar řešit hádanky, nacházet spojení, spojovat body, které ostatní přehlíželi. Jednou mi řekl, když mu bylo 13 a pro zábavu rozebíral rozbitý hodinky. Mami, nic není nikdy opravdu rozbité. Musíš se jen podívat blíž. Vychoval jsem ho sám poté, co jeho otec odešel, když byl Danielovi 3. Byli jsme blízcí, blíž než většina matek a synů. Říkal mi všechno, nebo jsem si to aspoň myslel. Potkal Rachel na vysoké škole, jasnou, krásnou studentku žurnalistiky s ostrýma očima a ještě ostřejším jazykem. Pamatuji si první večeři, kterou jsme měli spolu. Měla červenou rtěnku jako zbraň a kladla příliš mnoho otázek ohledně našich financí. Něco na jejím úsměvu nikdy nedosáhlo jejich očí. Daniel, ač byl zamilovaný, říkal, že ho vyzývala, říkal, že ho chápala. Vzali se o 2 roky později. Zpočátku byla zdvořilá, dokonce i vřelá. Ale po svatbě se stala vzdálenou. Držela ho za neprázdněného, udržovala ho v tichu. Jednou jsem si všiml modřin. Řekl, že to bylo z rugby. Ale Daniel nikdy nehrál rugby. Přesto se na povrchu zdál šťastný, nebo to dobře předstíral, a teď byl mrtvý. Kromě toho, že možná nebyl. 2. Nemohl jsem se na pohřbu chovat. Příliš mnoho očí, příliš mnoho lidí. Rachel vzlikala na mém rameni během proslovu. Její řasenka se rozmazala po mém kabátu jako inkoust z jedovatého pera. Držel jsem ji bez hnutí, zatímco se zpráva vryla do mé mysli. Po pohřbu jsem předstíral, že mi je špatně, a požádal svou přítelkyni Lindu, aby mě odvezla domů. Uvnitř mého auta jsem se na zprávu podíval znovu. Napsal jsem, pokud si to opravdu ty, dokáž to. Odpověď přišla během několika sekund. Když mi bylo 6, koupil si mi povlečení z astronauty, protože jsem řekl, že chci žít na Měsíci. Spal jsem s baterkou, abych si mohl představovat, že strop jsou hvězdy. Nikdo to nevěděl.
ani Rachel. Následující týden uběhl v mlze paranoie a smutku. Danielova zpráva vysvětlovala málo. Řekl, že se skrývá, že není bezpečné volat, že se Rachel pokusila ho zabít, že málem uspěla. Pak poslal fotku. Rozmazaná, ale nepopiratelně on. Jizvy na tváři, hubenější, roste mu vous. Byl v motelu někde, ale nechtěl říct kde. Všechno ti vysvětlím, napsal. Ale nejdřív potřebuji tvou pomoc. A tak jsem se znovu ocitl ve světě, kde jsem byl Danielovým ochráncem. Jenže teď šlo o život a smrt. Zkoumat Rachlin život bylo snazší, než jsem si myslel. Lidé mluví, zvlášť v době smutku. Její přátelé neúmyslně prozradili věci. Finanční problémy, pozdní noci, podivné telefonáty. Jedna z jejich kolegyň to prozradila. Nedávno zvýšila životní pojistku na Daniela o $500 000. Uzavřena jen 3 měsíce před nehodou. A pak tu byla policejní zpráva. Nehoda byla zpočátku označena jako podezřelá. Danielovi brzdy byly podříznuty, ale Rachel rychle poskytla odpovědi. Řekla, že byl depresivní, rozptýlený, že řídil nezodpovědně. Případ byl uzavřen jako nehoda. Ale teď jsem viděl praskliny. Spojil jsem se s detektivem Lennoxem, starým přítelem mého zesnulého bratra. Souhlasil, že se se mnou setká mimo záznam. Když jsem mu ukázal zprávy, jeho obličej zbledl. Tohle je obrovské, Marion, řekl tiše. Pokud je to legitimní, tvůj syn může být obětí pokusu o vraždu a někdo pohřbil špatné tělo, nebo hůř, někdo pohřbil to správné a Daniel byl duch, který mě vtahoval do šílenství. V tu noc jsem se konečně zhroutil. Seděl jsem na podlaze Danielova dětského pokoje, svíral jsem textovou konverzaci a plakal, jako bych neplakal od jeho narození. Vzpomínky se hrnuly. První kroky, odřené kolena, maturitní večer, pozdní noční rozhovory u Kaka, když nemohl spát. Plakal jsem, dokud jsem nemohl dýchat. Co když jsem byl manipulován? Co když pronásleduji stín? Pak přišla další zpráva. Setkej se se mnou za 1 hodinu. Motel 39 u silnice 8. Přijď sama. Motel byl takové místo, kde naděje umírá. Blikající neon, odlupující se barva, zápach starých cigaret. Zaparkoval jsem pod rozbitým světlem a čekal. Ruce mi na volantu třásly. Pak se objevil. Z temnoty mezi budovami vyšel muž. Kapuce na hlavě, mírně kulhal, obličej napůl skrytý. Ale znal jsem ten krok, znal jsem ten sklon hlavy. Srdce mi málem zastavilo. Daniel. Sundal kapuci. Můj syn. Zízvený, ale naživu. Objali jsme se jako lidé, kteří se topí. Jako bychom mohli ukrást zpět čas. Jeho dech se mi zadrhl v uchu a můj v jeho. Poprvé za týdny jsem skutečně něco cítila. Musela jsem ji přimět, aby si myslela, že jsem zemřela. Řekl, že nepřestane, dokud nebudu pryč. Vysvětlil mi všechno té noci. Rachel se zapletla do něčeho temného. Praní špinavých peněz přes online mediální schránkovou firmu. Když Daniel zjistil, o co jde, a pohrozil, že to nahlásí, sváděla ho, aby mlčel. Pak přišly hrozby, falešné nehody, manipulace, až nakonec zasáhla do jeho auta. Přežil jen tak a s pomocí starého přítele z vysoké školy fingoval svou smrt. Oheň, pozůstatky, doklady, všechno bylo inscenováno. Sledoval svůj vlastní pohřeb přes živý přenos. Je nebezpečná, mami. Nepřestane, dokud peníze neprojdou a já zůstanu mrtvá. Vod 2. Vymysleli jsme plán. Podpříběh 1. Danielův starý přítel Lex byl odborník na kybernetickou bezpečnost. Pomohl shromáždit důkazy, e-maily,
telefonní záznamy, skryté transakce. Hakli se do Rachlina cloudového účtu a našli soubory, které usvědčovaly nejen ji, ale i další zapojené do plánu. Podpříběh 2, Rachlin bratr Chris, problémový bývalý policista, byl součástí toho. Měl přístup, kontakty a dluhy, velké. Konfrontovali jsme ho a po vášnivé, slzami naplněné konverzaci v restauraci souhlasil, že si nasadí odposlech. Chtěl ven také. Nevěděl, že Rachel zašla tak daleko. Síť se začala utahovat a vyvrcholení přišlo ve skladu poblíž doků. Klišé, vím, ale skutečný život má způsob, jak odrážet fikci. Rachel se setkávala s kupcem. Peníze, soubory a nová identita se vyměňovaly. Chris měl odposlech. Lennox a federální tým naslouchali. Daniel zůstal skrytý, sledoval přes přenos z Lexova hacknutého dronu. Rachel se během setkání smála. Je pryč, řekla. Mrtvý jako prach. Ten idiot neměl tušení, co jsem schopná udělat. Tehdy Lennox dal rozkaz. Byla zatčena, než ozvěna jejich slov vybledla. 2. Rozuzlení přišlo pomalu. Trvalo měsíce, než se Danielovo jméno vyčistilo, a ještě déle, než ho legálně oživili. Pojistné peníze byly vráceny. Rachel a Chris šli do vězení. Síť kriminality se rozpadla, ale nedříve, než byly zničeny další životy. Daniel se na chvíli skrýval. Trauma nezmizí s justicí, ale teď je doma. Znovu začal učit. Robotiku na místní komunitní vysoké škole. Více se směje, déle objímá. V noci pijeme kakao, jako dřív. Má jízvu na levém spánku, která stále bolí, když prší. Co se mě týče, naučila jsem se, že smutek není vždy upřímný. Někdy je to zástupce pravdy. Někdy se mrtví vracejí, nejen aby si vzali své životy zpět, ale aby vás naučili, jak znovu žít ten svůj. 2. Lekce. Poslouchejte své instinkty. Milujte hluboce. Zpochybňujte povrch. A nikdy nepodceňujte sílu matčiny lásky. Protože když se svět snažil pohřbít mého syna, poslal mi zprávu a já jsem kopala, dokud jsem nenašla pravdu.